už to jede a ty si to jenom jakoby, můžeš si s tím, můžeš si to i přibližovat a oddalovat, když budeš tím a myslím, že to nestojí za přibližování. To jsou šutry tady to, víš, to mezi tím. To je dost pěkný. Padl foťák, který jsem neměl na poutku. Jouli. Když to bliká, tak to natáčí, jo? Uh-huh. To neukazuje čas. Dole odpočítává čas. Jo, jo. Naprosto dokonale vykamenovaná, vyštětovaná. A zoufalý řidič za chvíli vyškubne volant a uteče od vozidla neznámo kam. Což se není čemu divit. Protože filmuju video, tak nevím, kde jsme zrovna uvázli. Odkud budeme vytahovat. Odkud budeme vytahovat auto. Je to mongolský džolož. Zachránili jsme se. Skutečně.